Pobíháš tady jako zatoulaná ovce. To musí být tvoje první hlídka. Myslím, že dneska už se vůbec nic nestane. Tak se tady někde opři a prostě tu noc přečkej. Ukážu ti, jak na to. Jasně. Díky. Pohyb, dělej! Všichni na hradbu do předhradí. Rychle, máme návštěvu. Měl bych sehnat něco k jídlu, začínám mít hlad. Skončíme jako skalice. Můžeme říct na nebesích posvěcené mrtvé. Pohleďte, kterak si samozvaný král získává lásku a úctu svých věrných poddaných. Věhru, Božku. Zikmund Lucemburský má nesporný talent získávat lid na svoji stranu. Ale možná budeš překvapen. Nemyslím si, že na nás dnes ty pohánské psy poštve. Buď zdrav, pane Stalmberku. To je on. To je ten parchant, co vedl útok na skalici a zabil mi rodiče. Nebuď blbej, chceš skončit jako v voni nebo co? Jsem Markvart von Aulitz a jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednat v zemi Ordnung jménem svého bratra krále Václava IV. Zjednávání řádu vypalováním královských statků. Zdravím tě, pane Markvarte. Snaha zjednat v této zmatky zmítané zemi pořádek je od králova bratra velice ušlechtilá. Zdá se mi ovšem, že jste se svou armádou poněkud zabloudili. Jakožto purkrabí Pražského hradu jsem králi zcela zavázán. A tady na Talmberku panoval až do vašeho příjezdu božský klid. Čemu tedy vděčíme za vaši návštěvu? Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Bohužel Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Pokud je mi známo, tak pan Racek byl královským hejtmanem ve Skalici. Jen těžko si dovedu představit, že by se proti našemu králi bouřil. Ale budiš. Nicméně tě ujišťuji, pane, že na Talmberku Racek není. Byl by to v skutku hlupák, kdyby z jednoho hradu, ve kterém se nemá šanci ubránit, uprchl do jiného, kde ji má ještě menší. Nebo snad máš pocit, že mé skromné sídlo představuje pro vaši armádu nějakou překážku? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talmberku není a ty jsi mu plně loajální? Racek Kobyla tu není. A já rozhodně nemám v úmyslu plést se do cizích sporů, kterými nemám co získat. Dobře tedy? Jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty. Ti, kdož mají čisté svědomí a štít, mohou být v dobrém rozmaru i ve chvílích, jako je tato.
kdy moc důvodů k radosti v skutku není. S Bohem, pane. Auf Wiedersehen. Máš můj nehynoucí obdiv, pane. Ale prosím tě, Bože. Mně je vlastně jedno, kdo je král. Hlavně ať Kruci. zajistí, aby byl v zemi pořádek. No tak to rád znám. Pochválen buď Ježíš. Proč Zikmund vypálil Skalici a přijel i sem? To je válka, hochu. Páni se rozhodli, že vezmou věci do svých rukou a vypořádají se s těma, kterým by se to nemuselo líbit. A pan Racek je bohužel jeden z těch, co se jim to nelíbí a navíc sedí na hromadě stříbra, kterým by mohl podporovat příznivce krále Václava. Co se stalo v Kutný Hoře? Kuttenbergu? No, jsem prostý voják. Ale taky mi Bůh nadělil uši. A něco vím od pana Diviše a něco od těch, kteří utekli před Zikmundem. Bylo jich hodně? Moc, ale tohle byli kutnohorský žoldáci, kteří se za mnou zastavili, protože se známe z dřívějška. Aha. Jsou to vlastně všechno vysoký panský hry. V Praze se proti králi Václavovi ustavila panská jednota. Samý bohatý šlechtici, kterým se Václav z nějakého důvodu nelíbí. Celým tomhle spolčení proti králi měl určitě prsty Zikmund, a to skrz svýho a králova bratrance Jošta. A tahle jednota mu pomohla zajmout krále Václava. A proč teda Zikmund táhl na Kutnou Horu? Co myslíš ty? Aby ji mohl vyrabovat? Správně. Král Karel, dej mu pánbu věčnou slávu, budoval Prahu jako pravý královský město. Za to Václav si oblíbil Kutnou Horu. Je to totiž vedle Prahy nejdůležitější město Čech a vlastně celého císařství římského. Kdo ovládá kutnohorský stříbro, ten je králem. A Kutná Hora teda byla na straně Václava, protože ji měl rád? Vidíš, že to začínáš chápat. Když Zikmund uvěznil Václava a ovládnul Prahu, začali proti němu hned chystat vojsko. Takže útokem na Kuttenberg Zikmund zabil hned 2 mouchy jednou ranou. Porazil mocný příznivce Václava, který se mu chtěli postavit, a zároveň se dostal k nesmírnému bohatství. Co jsou vlastně zač ty kumáni? Moc toho o nich teda nevím, jenom to, co říkal Komoří. Přitáhli od východu do Uher a usadili se tam. Jsou to divoký lidi a nemilosrdní bojovníci. Spousta pánů už v minulosti nechtěla, aby z nich uherský králové dělali svý vojáky. Nectěj náš způsob boje. A když jde o moc a peníze, je všechno povolený, i když to porušuje pravidla. Ale věř mi, že o peníze nebo o moc jde vždycky. Pane Božku, potřebuju do Skalice.
Hochu, co bys tam dělal? Zikmund možná otáhl, ale místo něj se to tam teď bude hemžit. Lapky, dezertýry a další verbeží. Navíc, tvůj pán chtěl, abys zůstal tady. Pane Božku, zemřeli mi tam rodiče. Přece je tam nenechám, aby je sežrali psi. Co bys na mém místě dělal ty? Je mi líto, chlapče, ale já poslouchám rozkazy. Budeš muset počkat, až se všechno uklidní a tvůj pán změní názor. Ty tam, stůj! Že prý jedí svízají a jsem odpolená. Však já tě najdu, ty smrte, mě se řekla. No tak se ukáž. Tak ti, vypadni a už se nevracej. Viděli tě při zlodějně. Tak tohle nebudeš mít vůbec levný. Jo, zločin se nevyplácí. Tak popr... Ty jsi dobrý vtipálek, ale to ti nepomůže. To je moc. Tolik grošů nemám. Trestu stejně neunikneš. Holci to odsedíš v base. Tak teda vězení. Tam se ti bude líbit. Na takový, jako seš ty, tam jsou dobře nachystaný. A ještě mi koukej dát ty kradený věci. Doufám, že se ti v naší šatlavě líbilo. No ani ne. To je dobře. A můžu jít? Odejít? Co ti mám na to říct? Tak víš co? Padej a nech se zabít. Mně je to putna.
jsou pryč. To mě poser. A zrovna když mám chuť z někoho vymlátit duši. Kriste.
Veleme se. Uf. Proboha ne! Už mě nech! Rychtář. Neutekl jako já. Zemřel s mečem jako muž. Zastával se ho a oni takhle. Zachoval ses jako hrdina. Neutek si. Nenechal si v tom jako já. Proč jsi mi to udělal, tatínku? Proč? Proč jste mě tu nechal? Odpusťte. Odpusťte mi to všechno. Příště už nebudu utíkat. Nikdy už neuteču. Najdu toho, kdo vám to udělal. Pamatuju si ho. Najdu ho. Ale nejdřív musím najít lopatu a postarat se o vás. Říkal jsi mi, že chceš ulehnout po boku mámy. Tady. Pod lípou. Aspoň to pro vás můžu udělat.